Co? Never back down, už jdu pro tebe. No, už je po mně. Myslím, že nám to fakt půjde, no. Bacha, před tebou jsou dva raptoři. To jsi byl ty? Aj, je hodně nebezpečný tady vevnitř. Utíkej! Takže ahoj, dneska vás vítám u novýho videa. Dneska to bude opět něco novýho, co u nás na kanále ještě nebylo. A to je Fortnite, a já protože Fortnite neumím a jsem úplně amatér, tak tady mám dneska Kelvina a ten mi s tím pomůže. Ahoj Kelvinku. Ahoj, zdravím. Tak budeš můj coach teda, jo? Dobře, budu se snažit tě aspoň něco naučit. Bude to těžký, já jsem takovej nešika, takže... Ale spolu to zvládneme určitě. Co? Zmizni, kdo to je? Někdo chce být asi s náma, asi máš open lobíčko. Jo, máš, no. Jestli umřeme během prvních 5 minut, tak to bude trapas. Já si myslím, že snad ne. Máme jednoho down? Já jsem taky down. Never back down, už jdu pro tebe. No, už je po mně. Aha, tak nejdu pro tebe. Cože jsem říkal během těch 5 minut, to byly tak 2, ani ne? Jo. Já to ještě zachráním třeba. Tak, vemu papričku a nějak tam pro tebe do sprintu možná, on tady totiž týpek čeká. Tady jsou miníčka ještě. No, co je paprika? Ale paprička, podívej, jakoby rychle běhám, že jo? A nebo taky ne. Pěkně, první hra, je to za náma, no, dobré. Takže dáme ready up. Myslím, že nám to fakt půjde, no. Hele, aspoň ten jeden win bychom mohli dát, jako víš, aby byl nějaký ten highlight v tom videu. Hele, nejjednodušší je, čekej, kam jede autobus. Nejjednodušší je padat sem takhle třeba na maják, anebo sem na takový rybí ostrov. A padal bych na maják a pak uvidíme. Tak, asi můžeme vyskočit, aby jsme tam dolítli. A drž se jakoby co nejvejš, no. Jo, mám tu fialovou kouli, tak to pak zkusím. Tak je pak nevyzkoušíš. Fialovou kouli. Já tady zatím zbourám ten celý maják, aby mi to popadalo dolů. Já mám taky teda 2 fialové koule. Já mám 4. Je ti myšleno samozřejmě shockwave, že jo? Jo, shockwave. Tak, mám tě někde. Tu jsem. Tak půjdeme se podívat tamhle na ten barák a pak budeme směr zóna, no. Ok. Máme to kousek, ale bys mohla vyzkoušet si teď tu kouli, neskočíš dolů a přelít to na druhou stranu. Hodíš to trošku pod sebe, já ti to dobře ukážu. Počkej, stůj, ale já tě neodpálím, jo. Normálně poběžíš a trošku vyskočíš. Ok. No, musíš to hodit trošku za sebe teda, jo, nebo jakoby před sebe a přesprintovat to. A ono tě pak odhodí dopředu. Pojď kousek ještě k tomu kraji. tak asi někdy příště. Nebo ještě máš? Ještě mám. Tak, nevři se rozeběhni a hoď to. Běž, ne, musíš jako... Máš poslední pokus asi. Nice! Akorát to bylo trošku do boku. Ale ono se to zlepší. Ono se to podá. Ale tady máme další koule. Pojď zkoušet. Nádhera. Pak až půjdem ven. Tak mi to schválně předvedeš. Ne, hodila jsi to moc před sebe, ještě víc pod nohy musíš. Ještě víc jakoby pod nohy. A přímo pod sebe, zkusíš to nejvíc tu myš dát dolů. Yes, to je ono. Děkuju. To bylo ono. Bacha, před tebou jsou dva raptoři. Nevím, jako jestli úplně chceme naštvat, no. Zkusíme toho druhého ochočit. A to se jak dělá? Neřív toho jednoho musím zabít. Tak, teď se bereme rychle to maso, než tě kousne. OK, hodíme mu maso. Možná, ale on je naštvaný, on si ho neveme asi. Ne, on si ho neveme. On je totiž... On je naštvaný. Nebo by se možná museli mít jiný maso, třeba slepičí nebo něco. Protože nevím, jestli sám raptor chce žrát raptora. Je to masožravec, ne? To můžu spat taky? Ale už by taky mohli někoho potkat, co? Hele, víš, co jsem našel? No. Koukni tamhle na strom. Jsem to pingnul, vidíš to? Už to vidím. A jde zóna. Musí být rychlovka. Tak máš bon, tady máš ty koule, tak ber. A zkus to. Mhm. Na druhou. A znova, pojď.
Lepší. Lepší, ale ne úplně úžasný. No a bylo to dobrý už tohleto. To jsi byl ty? Tohle klasa jest. Jo. Tady možná budou týpci někde. Tamhle někdo stavil. Tamhle jede auto, tam, nevím jak se označuje. Už ho vidím. No, zhodno máme daleko, budeš řídit nebo mám řídit já? Tak asi jo, tak jedem. Pacha brana. To se řídí strašně. Hele, jeď tady k tomu kanistru, vidíš ten kanistr, vidíš tu... Tu, tak k tomu dojedem. Teď vysednem. A když zničíme ten, tak by nám to měl dát healty. Shieldy by nám to měl dát. Nice. Aj, někdo sem jde. A další. Teď nevím, jestli byli spolu nebo ne. Co se tam děje? No nevím, skáčou tam jak partizáni. Nevím, jestli je chceme jít nebo ne, ale... No, já nemám moc nábojů, mám tak jako přiměřeně. To budou highlighty, no. Jednoho jsem dorazil. Jo, jsem taky na něm mířila. Hlava, ty kokos ve vzduchu. Já mu dal ve vzduchu hlavu, viděla jsi to nebo neviděla? Viděla, já jsem na něj taky tady střílela. Aha, já jsem mu ji tam poslal, říkám, ty kokos. On má tacku, to není dobrý. Je hodně nebezpečný tady vevnitř. Hlava, dobrý, mrtvej. Fú, ten byl nebezpečný. Jo, oni jsou tři. Tady je P90 a luk ohnivej. To znamená, že zapaluje dřevěný stavby. Přemýšlím, koho jít fightit, jestli ty napravo dole, anebo nalevo nahoře, ale asi nalevo nahoře. No, nahoře je to lepší pozice, ne? Hlava. 68 minus. Jeden je dead. Trefila zo? Myslím, že ne. Jdu tam k tobě radši, mám o tebe strach. Jdem si pro něj. On bude nad náma. Aj, dostal jsem bídu. On tě asi zabije, bacha, on tě zabije, bacha. On není špatný. Já jsem ho trefila, zabitej. Tady ještě jeden, do prdele. No tak je to mě. Já jsem spadla přímo mezi dva. Oh. Já ti věřím. Ale já sebe moc ne. Nice. Není to tak hrozný. Pusty. To se mám co učit ještě. A co teď tady? Tak jsi na snajpera si to nedaje. Tam ten týpek někde je. Aha, tady je. Ty jo. Where are you? Já ho odstřelím asi do zóny možná. Nice. Smekám klobouk. Můžem sem. OK. To budou přetlaky. A je. Brokovnici máš? Jo. Jo. Miško? Jo, mám. Miška mě nepočuvá. Mám. Teď si půjdeme pro vin společně.
Teď si tě zkusím ohlídat, aby jsme neumřela. Ajaj, někdo zkouší koule? Byla jsi to ty, nebo ne? Jo. Na minimapce to vypadalo, že letíš jiným směrem, ale nebyl jsem super jistý. Že jsi letěla na druhou zase. No! A týpek? Jo, vidím. Minus 65. Kam to šutíš? To se jako šutila brokovnici po něm? Pěkně. Počkej, mohla zašejknout. Co znamená šejknout ho? Hele, šejknout, pak vidíš jeho spoluhráče. Pojď sem, hele, něco vyzkoušíme, pojď sem ke mně. Stůj, vydrž, stůj, já nás vůbec stavím, aby kdyby náhodou někdo přišel. Tak, tady ti dám, veme si tyhle dvě věci k sobě, jo, tuhle a tuhle. Tak ho vytáhni ten luk, ať aspoň vidíme, jestli fakt je ukraftěnej ten novej. Yes, yes, a teď by měl být ohnivej. No, hlavně ho nestříl, jinak tady schoříme. A? To jsi byl ty zase. Tamhle je týpek, ale. A nevím teda, jestli ho půjdeme vyfajtit, nebo co s ním. Asi necháme žít vlastním životem a počkáme se na ně na konci, protože zóna je celkem daleko. Okay. Hodně daleko. A já ji slyšel jsem z pasu, no, tak. Těž pán Bůh. Utíkej! Jodu. Ježiši. Tamhle je divočák. Bacha divočák, no, ale asi se mu nelíbím, prej. To je pořádný kanec. Slepička, chytnu slepičku. Už jsi chytila někdy slepici? Ne. Tak počkej, já ti chytnu a donesu. Podívej. Musíš, tak to je musíš, mazec. Já ti pustím a musíš ji chytit. Ono se ti napíše písmenko, kterým máš to. Bacha auto, bacha auto, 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 auto. Mrtvý. Pojď do zóny. Chytni slepičku, pojď, utíkej! To jsou nervy. Příště zkus chytit tu slepičku, na Ečku teda říkala, jo, že to máš. Na Fku, OK. Tamhle jsou týpci zas dole. Jo, to je ta. Po tý nestřílej. Jo. To je NPCčko, ta je taková naštvaná. Týpci nalevo, Miško. My tam musíme, jo? Já mu zkusím dát hlavu. Teď? A ne, trefil jsem. Schodil jsem ho dolů, jednoho. Ding, 30 minus, do bílej. Jen mu dej. Je tvůj. Mrtvý. To by šlo. Ometky dík si dáváš, jo? Mhm, dobře. Vidím lidi. Před náma budou lidi, no. Tamhle. Na ty budově nahoře, jo? Miško, bacha, asi letí po tobě. O, tak ne. Střel mu tam ohnivě, jestli můžeš na to dřevěný. Tak. Mrtví jsou. Koukám. Ještě jeden tady byl, mrtvej. Tak, tady je lootu. Tady kdybys něco chtěla, tak si můžeš vybrat třeba raketomet. No, asi nepotřebu. Nechceš, jo? Je to pálí, tak já si budu lítat, až se najdu rakety. Tak, pojdeme. Jdem si pro ně. Pojď, pojďme to vyhrát. Pojďme nahoru na tu budovu. Tak. Au. Miško, nechoď tam, prosím.
Už nemá shield, ale. To je nervy. Dezona, jo? Jsem mrtvej. Třetí místo, ty vaka. Nevadí. Nevadí. Nevadí, jsem tě chtěl zachránit, nevyšlo to. Nevadí, nevadí. Ale ty vaka, třetí místo je dobrý, si myslím. Jo. Tady ty už nebyly špatný, kluci. Tak děkuju, Kelvinku, že jsi tady byl se mnou. Jestli budeme, tak něco třeba příště se vymyslíme, když se vám to bude líbit, to videjko. Určitě budete mít Kelvinka v popisu videa, i stream, i YouTube. A my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj! Kelvine? Čau, čau! Děkuju! Jsem takový trošku dramatický.